Takže ahoj, dneska bude video o lžičkách z trouhanky. Tady jsem si nachystala vodu. Tady už mám tu strouhanku. Vidíte, polívková lžička, strouhanka. Jdeme na to. Voda. Polívka. No, omlouvám se, že mi to tak dlouho trvalo, ale nemohlo mi to z toho patra v puse a za zubama. Takže lžička z trouhanky, takový suchý, ale docela to jde. Tak napište mi to bylo asi všechno a napište mi do komentářů, co mám příště sníst. Ahoj!